Tak jo. Dobrý večer. Já se jmenuji Lukáš Kybus a měl bych tady mít dneska přednášku na téma NFC služby, nejen pro úrovníky. Některé z vás už jsem potkal na letní škole tento rok, tak ty poprosím, aby nekladli záludné otázky. Každopádně ptejte se v průběhu celé té přednášky, protože byste asi zapomněli, je to docela dlouhé. A mohli byste zapomenout, co jste se chtěli zeptat. Takže křičte nebo mávejte, abych si vás všiml. Je to trošku netypické koukat se na dvě strany, tak snad si na to zvyknu. Tak jo, pojďme na to. Ty pravidla, tím jsem myslel, jako křičte, když budete chtít nějakou otázku zeptat se. O čem bychom se dneska mohli bavit? Tak jednak jsem si musel zjistit, kdo je knihovník, když mám mluvit s váma. Našel jsem docela zajímavou věc. Pak vám, abychom se mohli posunout k těm službám, tak vám řeknu něco k té NFC technologii, co to je, z čeho se to skládá, jak to funguje. Úplné základy, nebylo to žádné věci pro informatiky. Pak je tady jedna zajímavá oblast, a to jsou patenty. Nevím, jestli si toho všímáte, ale v podstatě v inovacích a v technologiích dneska jsou vedeny patentové války, které mají berou si nás uživatelé jako rukojmí a existuje jedna společnost, která je v tom expertem a potom něco ukážu. Zároveň je tam velký přesah a dopad na NFC technologii. Pak vám ukážu nějaké use casey, kde se NFC technologie už dneska používá, jak úspěšně, jak neúspěšně, budou tam i nějaká zajímavá videa. No a pak se můžeme podívat na vás, něco specifického pro vaši budoucí kariéru, uplatnění a podobně. Tak, kdo je knihovník? Našel jsem relativně, to vše ani nemusíte číst, relativně zajímavou definici, že být knihovníkem to není jen půjčovat knížky, ale je to hlavně o tom setkávat se s lidmi a bavit se s nimi. Knihovník, to jsme asi my všichni ostatní, kteří vám závidíme, i když vím, protože jsem se dostal k nějakému výzkumu, který dělali někteří z vás, že to není úplně pravda, že by většina z vás šla pracovat do sféry na pozici knihovníka. Z toho výzkumu vyplynuly nějaké tři nebo čtyři oblasti, ve kterých nacházíte uplatnění. Takže mě to navedlo k tomu, abych se zamýšlel nad tím, o čem vám budu dneska říkat a co vám budu ukazovat a nebudu ukazovat. Toto je asi ta, která není ta nejčastější, nicméně je to neknihovní pozice v komerční sféře. Tam spousta z vás ani nechcete skončit, podívejte se, jak ten člověk je nešťastný. Pak je to neknihovník v nekomerční sféře, paní učitelka, nevím jestli chcete být pedagogy, ale vzhledem k tomu, že pro mě je to relativně zajímavé zaměstnání, když nejsem pedagog, tak si myslím, že je hezké se starat o naše děti a dát jim něco do života. Pak je tady ta typická knihovní pozice v nekomerční sféře. To je moje představa knihovníka, který píše na stroji a zakládá do šanonu registrační listky k jednotlivým knihám. Já vím, že už to tomu tak dneska dávno není, ale to je moje poslední vzpomínka na knihovnu, když jsem ve 12 letech byl naposledy v knihovně. Neměl bych se tím asi chlubit, ale já to potom možná i vysvětlím. No a pak je to knihovní pozice v komerční sféře, to jsou všichni Martinusové knihy z Lína a podobní, kteří ví moc dobře, jak je tvrdé si vydělávat na chleba ve velké konkurenci. Nicméně, tak to jsem si udělal takový průzkum, abych o vás věděl víc, ale omlouvám se, ten slide je trošku rozhozený, protože mám jinou verzi Officeu. Zeptám se, zvedněte prosím ruku ti, kteří už někdy slyšeli o tom, co je to NFC. Wow, vydá, super. Tak jo, i přesto pro ty ostatní budu muset nějaké základy zopakovat. Tak řeknu trošku k historii. NFC je velice příbuzná technologie k RFID,
RFID je tady desítky let. Jsou to ty věci pro označování zvířat, věcí ve skladech, kamionů, vagónů a podobně. Je tam ale jeden zásadní rozdíl. RFID technologie je primárně používána na větší vzdálenosti. Jak se potom ukážeme u NFC, ta vzdálenost je velice krátká. To první písmeno toho názvu NIR určuje relativně krátkou vzdálenost dosahu. U vzniku NFC standardu bylo NFC forum, jakési konzorcium společností, které dneska, když se podíváte na trh, tak mají větší nebo menší roli, to Nokia, Philips, Sony. Mimochodem, kdo tady má telefon od Nokia? Můžu se zeptat. Tak jo, ještě relativně žije, já už jsem si myslel, že už je úplně mrtvá. Dobře, tak Nearfield Communication, já už jsem to říkal, je sada standardů, které popisují, jak se mají mezi sebou chovat zařízení, aktivní a pasivní, jaká to jsou zařízení, si řekneme za malinkou chvíli, na velice krátkou vzdálenost a bezdrátově. Ještě k NFC forum, je to zajímavé uskupení, dneska už asi 150 firem, které chtějí do toho standardu přispět nějakými svými vstupy a udržet tu inovaci. Mají určité pracovní skupiny, vydávají různé rady doporučení, dělají workshopy, konference a certifikují zařízení, ale také software. Tady přestává být sranda, protože Nescafé udělalo jednu fatální chybu a zapomněli si vytvořit ochrannou známku na to své N-ko a bohužel lidé z NFC fora neudělali nic lepšího, než skopírovali to N-ko a mysleli si, že se jim to bude hodit. Ta paní to neví, proto se tak směje. Každopádně, když se podíváte na různé kávomaty, tak tam ta loga jsou a vzhledem k tomu, že to logo má fungovat jako jakýsi identifikátor těch služeb, tak to bude asi trošku problém. Něco pro geeky, protože vím, že vy, kteří studujete tuhletu školu, můžete tady být i na distančním studiu, můžete mít za sebou jiné školy. To jsou technické parametry k té technologii. To NIR znamená, že opravdu v reálném světě se pohybujeme někde kolem 2 cm nebo až úplného dotyku. Potom to uvidíte i na těch videích. Field, elektromagnetické pole, je to záření na frekvenci 13,56 MHz. Je tam určité paměťové uložiště, kde jde uložit nějaká data, ale je toho opravdu málo, co se tam dá uložit. Jenom pro představu, 2 kB je asi jedna plně popsaná stránka A4. No a rychlosti, ty jsou asi 5x, 10x menší, než máte dneska běžně připojení k internetu doma. Takže to není až tak zajímavé pro ukládání velkého objemu dat, ale já vám potom ukážu, jak to funguje. Když jsem zmínil, že to vychází z RFID technologie, u RFID nebylo běžné, aby s těmi komponentami reagovaly mobilní telefony. U NFC technologie je to primární účel. Všichni chtějí, aby měli telefon, který dneska můžou přiložit k nějaké RFID komponentě a výrobci na tom velice pečlivě pracují. Já vám potom ukážu, můžete si to i vyzkoušet. Mám tady několik telefonů, mám tady taky. Takže ta technologie se dostává primárně do chytrých telefonů. O tom, jak je to rozšířené nebo není, to vám taky za chvilku řeknu. Ty režimy jsou peer-to-peer, to znamená, přiložíte dva telefony k sobě a oni si předají nějakou informaci, card emulation, že se váš telefon bude chovat jako karta bankovní, nebankovní, přístupová, ASIC a podobně. A čtečka a zapisovačka, řekněme, můžete zapisovat na ty komponenty nějaká data a pak je taky číst a například spouštět aplikace. Tohle jsou tagy. Je to v podstatě jakási anténa kupa drátů a čipová technologie, která umožní potom, co ji přiložíte k nějakému aktivnímu zařízení, z ní něco vyčíst. To něco může být informace, www adresa, textová zpráva, nebo to může být malá aplikace, nějaký multimediální obsah, nebo pouze nějaký spouštěč nebo trigger, nějaké další aplikace. Tak, teď to taky trošičku rozsypalo.
Nicméně tímhle slidem se snažím odpovědět na to, proč to celé vzniklo, když tady je QR, je tady Bluetooth, je tady Wi-Fi. Někdo si myslí, že je potřeba v těch inovacích postupovat nějakým způsobem dál. Na druhou stranu můj názor na věc je takový, že to NFC je doplňkovou technologií k těmhle těm. Funguje potmě, což s QR je problém. Je ho horší, ta data na NFC čipech je horší replikovat, není to možné skopírovat v kopírce, věc to na tiskárně jednoduše. Bluetooth vyžaduje párování, musíte na začátku napsat spoustu kódů, vědět, s kým se máte spojit u Wi-Fi, je to trošičku jednodušší. Nicméně NFC technologie umožňuje to, že bez toho, než byste znali tyto parametry, tak se do těch sítí připojit, ať to Bluetooth nebo do Wi-Fi, pouhým přiložením k tomu tagu. Zároveň je to technologie, která figuruje nebo se vyskytuje na mobilních telefonech a je to první významný další milník v řadě od iPhoneu. Od té doby tam byly implementovány běžné věci jako foťák, GPS a podobně. Někdo nazývá NFCčko Game Changer. Uvidíme, jak to bude, jestli k tomu dojde na zadních podmínek. Tak, když půjdu dál, pardon, tohle je z předchozího slajdu Superphone. Tehdy ho měli asi v nějakém řídícím středisku jaderné elektrárny, dnes ho máme téměř všichni v kapse, a jestli ne dnes, tak za rok nebo za dva určitě budeme mít, protože mobilní vendoři už téměř nedodávají na trh telefony, které nejsou dotykové, které nemají výkon podobný výkonu počítačů, které jste měli před 10 lety, před 15 lety doma. Tady jsou ty čísla, jsou to velice hrubé odhady toho, jaký bude počet NFC telefonů a NFC zařízení v letech 2014-2015. Je to založeno na nějakých predikcích, které se už potvrdily z trendu z roku 2010-2011-2012. Takže ve 2014 jedna pětina všech telefonů by mohla být NFC, ve 2015 jedna polovina. To na tom obrázku ještě není NFC telefon, ta další verze už je. To je v podstatě jenom ukázka toho, že NFC telefony jsou stále, nebo nejenom NFC telefony, ale které telefony jsou považovány za zařízení ke konzumaci obsahu, zvětšují se jim obrazovky a NFC technologie k tomu má významným způsobem dopomoct. Tak. Vidět je. Tímhle slidem jsem chtěl říct, že každá technologie nebo každá inovace sebou nese i záporné vlastnosti a není to, pokud na ně budeme zapomínat, tak to nebude dobře a bude nám to způsobovat komplikace ve službách, které na to můžeme stavět. Požívání tomu rušení, protože to elektromagnetické záření trpí to všemi možnými typy útoků, stejně jako jiné virtuální služby. Můžete to poslouchávat. Můžete modifikovat ta data z cizity a podobně. Existují mechanismy a bezpečnostní atributy. Pokud je ctíme, tak je možné tomu předcházet nebo eliminovat ten dopad, ale všechny možnosti tam stále jsou. A takže třeba můžeme si ten čip nějak zničit, když tam máme nějaký magnet? Existují mechanismy, jak ho zničit, třeba i na dálku, ale spíš je to dalším jiným typem elektromagnetického záření, magnetem moc ne. Na druhou stranu je to nachylné třeba na to, když byste všich přiletila na různé plechové materiály a podobně. Nicméně i na to existují jakési šíldy, které to odstíní, aby bylo možné lepit to i na kovy, na vodu a podobně. Ale tu čtečku v tom mobilu se nemůže vznikat. Zase dalším nějakým různým zdrojem nějakého magnetického záření, ale ve skutečnosti běžným používáním ne. A pokud jo, tak je to stejně náchylné jako jakákoliv jiná komponenta, je to na reklamaci toho telefonu. Co se může zničit, tak je pravděpodobně nějakou neopatrnou manipulací anténa, která je u těch NFC telefonů vždycky v krytu, tady jsou kontakty, takže nějakým poškrábáním nebo zlomením by mohou k něčemu takovému dojít, ale dalším komponentám by se asi nemělo blížit. Když půjdeme dál, asobula je to nějak rozhozené, je tam napsané, kde se teď používá.
Nevím, jestli najdeme příklady v České republice u všech těchto oblastí. Nicméně věřte, že NFC už dneska je relativně rozšířenou technologií, někdy to není ani vidět. Například téměř všechny banky v České republice plánují, buď už vydávají nebo plánují v brzké době vydat bezkontaktní platby, bezkontaktní karty pro bezkontaktní platby a ty používají NFC technologii. Takže jsou to mobilní platby, mobilní peněženky, to vám ten pojem vysvětlím s odřejmím za chvilinku. Jsou to systémy, ve kterých NFC funguje jako identifikátor člověka pro nějaký vstup, ať fyzicky nebo logicky do nějakého systému. Pak jsou to aplikace v mobilním marketingu, kdy pomocí mobilního telefonu reagujete s prostředím se smart postery a odebíráte jakýsi obsah kampaní a proma marketingového. Pak jsou to sociální média, do kterých Foursquare i geocaching jsou příklady toho, kde je možné v vozovkách narobovat NFC technologii a ulehčit tak čekování, ulehčit tak za zalogování kešky, například. No v podstatě můžeš přiložením mobilního telefonu na tu krabičku té kešky dělat se zalogovat. Nemusíš to psát, uděláš to rovnou na místě, uděláš to třeba v nějaké aplikaci nebo v nějakém rozhraní. U toho geocachingu já si myslím, že k tomu dojde velice, velice brzo, i přestože na začátku asi před 2 lety ještě o tom nechtěli moc slyšet, nechtěli o nějakých inovacích, nechtěli o nových technologiích moc slyšet, ale vzhledem k tomu, že kačeři GPS vyměnili za smartphony, tak... Dobře. Aspoň někteří, pravověrní, ne. A hlavně ty turistické GPS byly drahé, tak je to srdcová záležitost, že jo, taky. Já jsem to teda udělal a lituju toho, protože to vydrželo na baterkách mnohem více, jako to. Tak, v herním průmyslu asi znáte Angry Birds a Fruit Ninja, tyto společnosti mají ve svých marketingových strategiích jakýsi kanál, kterým distribuují rozšíření a další levely v tom merchandise programu pomocí NFC. Tak, když půjdeme dál, tak veřejné dopravě v Německu už to nejsou piloty, ale existuje spousta případovek, kdy jsou používány mobilní telefony, ve kterých je jízdenka, je tam zpětná fakturace a v podstatě realizujete záznam té trasy, kterou jedete tím přikládaním telefonu v průběhu té trasy. Zároveň si ukládáte doklady a tak dále. U parkování to je v podstatě jenom náhrada těch předchozích systémů. Je to vstupu nebo o vjezdu na nějaké parkovací místo. Na druhou stranu ten mobilní telefon na rozdíl od karty, protože může mě zobrazovat, tak vás navede na vaše parkovací místo například, nebo vám ukáže, kde je volno, kde už naopak není a spoustu dalších věcí. Jsou to možnosti, kdy do telefonu si přímo od pokladního místa, kde zaplatíte, uložíte doklad, pro evidenci té platby, případnou reklamaci, může to objednávat a podobně. Co je zajímavé, tak servis lidi, co jsem tady kolem servis designu, tak používají relativně dost tuto technologii při prototypování a prototypování interakce s nějakým kontaktním bodem. Když na Vimeo zadáte NFC, tak vám vypadne asi tisícovka videí, a zejména ze skandinávských zemích polepují objekty, které figurují v nějakých jejich službách, které oni designují NFC tagy a ukazují si, jak bude v reálu vypadat ta interakce na prototypu. Tohleto je fotka, která ukazuje jednu věc, i přestože ta technologie je tak jednoduchá, její implementace je velice jednoduchá, tak ten den jsem musel asi 50 lidem vysvětlit, jak vzít ten telefon a přiložení na tom smart postu si vzít nějaké informace. Tenhle člověk je pravděpodobně z nějaké banky nebo od mobilního operátora. Až se mu to povede, tak je docela šťastný a tam se směje, předtím se moc nesmál. Tak, první taková
oblast je uzavřená od technologií. Máte nějaké otázky? Nechcete se určitě na něco zeptat? Dobře. Když vás něco napadne, tak klidně potom pojedeme dál. Já mám otázku, napadlo. Já jsem nedávno našel na webu, že i pro zařízení telefony, který nepodporují tuhletu technologii, se dá možná někde sehnat nějaká simka nebo paměťová karta, která by to měla umožnit. Je to nějak dostupný v současné době? Jasně, já tyhle ty udělátka za chvilinku taky ukážu. Je to, těch možností je několik a i banky nebo mobilní operátoři, kteří spolu relativně vedou nějakou bytu, tak přemýšlejí o tom, jak obejít telefony, které nemají NFC čip přímo v sobě, tím, že by ho umístili na SIM kartu, SD kartu nebo vložili ten telefon do nějakého obalu a podobně. Já to za chvilku taky ještě ukážu. Tak, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak půjdu dál. Teď jsme v oblasti patentu. Já jsem říkal, že ta patentová válka, kterou vede určitý velký výrobce, jim Apple, může velice významně poškozovat nebo mít veliký dopad na nás, na uživatele. U Apple je zajímavá jedna věc. Apple, byť hraje mrtvého brouka, tak od začátku se velice zajímá o technologii NFC, až v roce 2007 ji měl v telefonu. Člověk, který s tím šel ven, to bohužel vyhodili, ale ten stihl udělat pár fotek, udělal nějaké video. Takže Apple tu technologii bere vážně, nicméně z jistého důvodu, z jisté série důvodů to zatím nedal ani do iPhone 5. Bylo to velké zklamání pro spoustu uživatelů a tak dále. Jaké to bude mít dopady, zatím nevíme, to nám ukáže čas, protože iPhone 5 je na trhu velice krátce. Nicméně omlouvám se, když jsem na letní škole říkal, že v iPhone 5 už určitě NFC bude, tak beru zpět, tak v iPhone 6. Zatím jsou k dispozici taková udělátka, to je částečně odpověď na vaši otázku, do kterých ta Appleovská zařízení je možné vložit nebo k ním něco připojit a lépe nebo hůře z nich to NFC zařízení udělat. Tady možná budu mít i fotku. Apple stále vyčkává, dělá to s každou technologií. NFC není výjimkou. Dělal to u LTEčka, dělal to u jiných věcí, tam, kde není lídrem na trhu. Toto je jeden z těch příkladů, kdy iPhone asi trojka nebo čtyřka je prodloužený o takový port, který z něho udělá NFC iPhone. Je tam samozřejmě nutné doinstalovat nějakou aplikaci a není to úplně plnohodnotné, ale pro některé účely to stačí. Toto je jiná verze, kdy je strčený do takového futrálu, neznám správné české slovo, je to obal, který téměř dvojnásobí tloušťku toho iPhoneu. Vypořádává se také s tím, že ten iPhone má tuším plechová záda, ale dělá z něho NFC zařízení. No a toto je relativně poslední věc dostupná na trhu. Nevypadá to příliš vážně, nicméně je to téměř po prototypu společnost Flomio, člověka, který to vymyslel vevnitř, navrhl to. Mluvil jsem s ním asi půl roku zpátky. Ty prvotní náklady na to měly asi $500, dneska už jsou na 25. Už to distribuují na trh. Takže můžete to stačit do nějakého svého iPadu, iPhoneu a podobně a téměř nepoznáte rozdíl, až na to, že to můžete ulomit a zničit se tím zařízením za několik desítek tisíc, ale někomu to asi nevadí. Tak, u Apple je zajímavé, že v podstatě v porovnání s Českou republikou tohle to stačí v Americe na to, aby si Apple zapatentoval smartphone a interakci do sociální sítě. Takže dají tam na obrázek jabko, nějaký neurčitý smartphone, ikonu, sociální sítě a tím je to hotový. A americký patentový úřad to akceptuje. U nás to možné není a díky tomuhle tomu, to je asi ten nejhorší případ, se Apple podařilo zapatentovat spoustu takovýchhle storyboardů, nejen pro payment, ale i další scénáře, jak uvidíte, ještě dřív než vůbec na tom trhu se někdo začal zamýšlet nad tím, že můžou vznikat business modely pro jiné než platební služby.
Tady je vidět, že Apple si vzal pár obrázků, opatřil je NFC čipem, sice nikde není popsáno, jak to funguje, co to bude dělat, nebude dělat, ale řekl tomu, že vytvořil NFC ekosystém, že je to nějaké, je tam herní konzole, je tam nějaká zobrazovací jednotka, mobil, ovladač, a říká tomu, že je to prostě NFC. A bohužel se jim to daří patentovat a společnosti, které budou posléze vytvářet služby, tak budou buď muset Apple platit licenční poplatky, pokud se bude překrývat alespoň částečně funkcionalita tady s těmito jeho patenty, anebo pokud budou tak dobří, že se to Apple bude líbit, tak si je asi přednostně bude moci koupit. Tady je další příklad, to Enko tam asi taky někde najdete, přilepili Enko na tiskárnu nebo na kopírku a už je to NFC kancelář, to tež udělali na projektor. Abych zase Apple úplně nehánil, tak a já mám taky jedno Apple-ovské zařízení a jsem s ním velice spokojený, tak oni udělali jakýsi předkrok před integrací NFC do toho operačního systému, do těch jejich zařízení, říkají tomu Passbook, je to jakási mobilní peněženka, řekněme, globálka, a oni plánují všechny tyto funkcionality do toho Passbooku dřív nebo později dát. Tady je to storyboard pro check-in na letišti před vstupem. Toto je zase storyboard, pomocí kterého patentovali v podstatě průchod toho zákazníka službou check-inu a následně identifikace vůči té letence. Takhle si Apple představuje čtečky NFC nebo RFID zařízení, smart karet. Tady by v životě takový patent prostě podaný být nemohl, je to až usměrné. Bohužel získávají tím obrovský náskok a proto je ta společnost asi tak bohatá, protože těží z těch patentů. Dokonce i takhle si můžou zapatentovat peer-to-peer režim v NFC. Na tom obrázku v podstatě to vůbec takhle nemůže fungovat. Ty telefony je nutné přiblížit k sobě až na několik centimetrů. Oni tady říkají, že tím identifikují člověka v tom dalém okruhu, že je tam možné udělat elektronický podpis a tak dále. Zřejmě je to nějaká kombinace nejen NFC technologie, ale i Bluetooth, možná Wi-Fi a podobně. Tak, to už zajímavé není. Zajímavé je, že Apple má dneska dost peněz na to a přemýšlí relativně hodně o nějaké své soukromé síti, která by mohla konkurovat internetu, a tady je vidět, že vše považují za transakci, vše v našem životě, jakoukoliv interakci, považují za transakci, za které si můžou vzít nějaký poplatek. A tady je zase storyboard z NFC bankomaty. Tak, dost k Apple, ano, je tady spousta dalších subjektů, u kterých je zajímavé se zamyslet nad tím, proč dělají to, co dělají. Mobilní operátoři dneska vedou jakousi interní válku s bankami a naopak, protože se snaží vzít si tu roli částečně toho, kdo nakládá s transakcemi, protože NFC technologie jim k tomu napomáhá. To je taky částečně odpověď na otázku vás, když jste se ptal na ty další mechanismy. Nemusí to být jenom v telefonu, mobilní operátoři chtějí secure element a ty bezpečná data uložená na SIMce, aby mohli ten systém jednak řídit a aby mohli díky tomu trackovat to používání a chargeovat banku za poplatky, o které ona pravděpodobně bude muset snížit poplatky vůči svým klientům. Banky, myslím si, nelení a snaží se přijít na to, jak se nestat vlastně nedostali područí toho mobilního operátora. Nicméně, než se to vyjasní, tak na tom budeme vědět pouze my uživatelé. Ještě se zeptám, kolik z vás má už dneska bezkontaktní platební kartu od své banky? A ještě se zeptám, iniciovali jste to vy sami, šli jste si pro ní, nebo vám dala nějakým způsobem vědět? Komu dala vědět ta banka sama? Většinou teď rozesílají hromadné maily a je to stojí docela dost peněz vyměnit všechny ty karty, možná právě proto to nedělají. Nicméně nezaznamenal jsem zatím žádnou banku, která by vám nabídla, že vám nahraje do vaší mobilní peněženky tu kartu.
ale to taky brzo přijde. Tak, tady bych chtěl říct jednu věc, že technologie je sice pěkná věc, ale setkal jsem se s spousty případů, kdy to k ničemu nevedlo a ty zaběhnuté systémy, které to nepotřebovaly a někdo se snažil mé pomocí tam inovovat, tak na to doplatili. Když půjdem dál, máte otázky k těm patentovým problémům, nebo chcete se na něco zeptat? Máte nějaký svůj vlastní postřeh z patentových válek, které na vás dopadly? Pokud ne, tak půjdem dál. Tady vám ukážu pár use caseů, kdy ve větší nebo menší variantě NFC funguje jako klíčová technologie pro to, aby ten daný příklad fungoval. Už jsem několikrát zmínil mobile wallet, což je ekvivalent vaší peněženky, kterou nosíte s sebou, do které si strkáte všechny ty kontaktní, bezkontaktní karty, peníze a tak dále. Je tady velký boj, nicméně karty už jsou relativně rozdány. Figuruje v tom Google, Visa, Mastercard, Apple zatím ve formě passbooku. Pak jsou tady spoustu malých společností, které se snaží vyvinout svoji vlastní peněženku, nicméně v konkurenci těchto velkých hráčů asi příliš neuspějí. Jeden příklad za všechny je společnost Mobito, nebo společnost Moped, která vytvořila peněženku Mobito pro český trh. Ta teda NFC není, nicméně můj osobní názor je, že velký úspěch mít nebude, i přesto, že si z Android marketu, na kterém je ta aplikace, stáhlo snad druhý největší počet lidí v ten daný týden nebo měsíc, tak v podstatě zatím nevydali žádné informace o počtu transakcí, o skutečněných a o nějakých obratech a tak dále. Myslím, že to v konkurenci s těmi velkými společnostmi nebude dávat příliš smysl. Zajímavá je ta společnost ISIS, nebo ta značka ISIS, do které je to nějaký joint venture několika společností, do které vstoupil i Apple. Takže Apple si tam mapuje trh, mapuje si, jak to vlastně funguje a myslím si, že dříve nebo později to vytvoří po své vlastní ose. Nebo by to vřele doporučuju si to zkusit. Vlastně nechci nějak hánit tu aplikaci, ale je strašně složité a komplikované se do toho vůbec zaregistrovat, budete se muset pamatovat asi 5 různých kódů a myslím si, že když to pak porovnáte se svojí platební kartou, kde vám stačí jeden PIN, tak asi řeknete, kudy cesta vede a kudy cesta nevede. Tak, tady u tohohle use caseu se malinko zastavím, protože nemá s platbami vůbec nic společného. Po té přednášce vám můžu ukázat pár zařízení, které se na této službě podílí. Jsou to takové NFC příběžky a NFC tagy, které, když se rozmístí v nějakém prostředí, tak nepotřebujete ani mobilní telefon, abyste byli schopni interagovat, odebírat si obsah, vyměňovat si kontakty a tak dále. Je to jakási sociální síť, která používá NFC, aniž by byla závislá na mobilních telefonech. Používají zejména velcí organizátoři eventů, konferencí, seminářů a podobně, šetří na tisku materiálu a je to docela zábavné si s tím hrát. Tak, tady je napsané něco pro děti a tatínky. Já vám ukážu teď, pokud to pojede, dvě videa, která... Teda vám ukáží, jak si ve Skandinávii hrají s tou technologií. Toto připojili nějakému multimediálnímu zařízení doma a nechali si s tím děti hrát. Je tam nějaké NFC zařízení, čtečka a v těch kostkách jsou tagy a děti si můžou měnit hudbu, můžou si prostě promítat nějaké věci, je to pro opravdu asi tatínky a malé děti. Tatínek si dohrál, dítě si může začít.
nevím, jak se jim podařilo jí přesvědčit, aby se smála. Aby se asi nesmála. Je vidět, že to funguje hlavně jako nějaký zprostředkovatel interakce. Samozřejmě může to být ovladač. Dneska v těch herních systémech fungují nějaké jiné principy a mechaniky. Tak na to skočím. Ukážu vám ještě jedno. To je trošičku zajímavější. NFC PES. Je to asi zase jenom veříčka nějakých designérů z některé ze skandinávských zemí. Na druhou stranu v nabídce IKEA jsem ani jednu věc zatím neviděl. Čekávám, že tam brzo bude. Nevím, jestli kdybych věděl, kolik v tom sobě elektroniky a všeho možného těžkých kovů, tak jestli bych to svému dítěti nějak neměl pořídil. Každopádně to zase asi dělá děti šťastnými. Eggshell with Romalian type. What do you think? Nice. Jesus. That is really super. Have a mint with my kiwi, it's so tasteful. I can't believe that Bryce prefers Van Patten's card to mine. But wait. You ain't seen nothing yet. Raised lettering. Pale nimbus. White. A tasteful thickness on it. Oh my god. It even has a watermark. Something wrong? Patrick? You're sweating. Product placement, to bych nechtěl. Ještě vám ukážu video, když jsem mluvil o té mobilní peněžence ISISu, tak vytvořili nějaké propagační video, které ukazuje, jak ta mobilní peněženka nedává dohromady jenom karty kreditní, ale je to plnohodnotná aplikace, která zhromažďuje doklady o koupi, umožňuje přístup k nějakým službám fyzicky.
nějaký se odhad. Pokud nějaká z těch mobile wallet přežije, tak to bude právě ta ISIS. A to z několika důvodů. Na druhou stranu, nevím, jestli jste zaznamenali třeba před olympiádou v Londýně, kdy Visa měla reklamu, kdy Usain Bolt utíkal buď s bezkontaktní kartou nebo s mobilním telefonem, tak ten příklad s ním byl naprostý nesmysl, protože jak jste si všimli, i tady to bylo relativně rychlé, ale to přikládání těch bezkontaktních zařízení musí trvat nějakou dobu, aby k té transakci došlo. A u toho mobilního telefonu obzvlášť, protože je tam spousta stavů, ke kterým s kartou nedochází, a se kterým se musí ten provider toho paymentového systému vypořádat. Tak když půjdeme dál, tak je tady jeden morbidní ukázka. Opravdu v USA poskytují službu, že vám vygravírují QR kód do náhrobku nebo pod něj vloží RFID chip. A jestli jsem to dobře pochopil, tak účel je takový, že si můžete vlastně na tom daném místě znova poslechnout například štěkot svého psa nebo hlas svého příbuzného. Já se podívám. Ty videa jsou docela zajímavá. Ještě vám ukážu Pokern. Zapomněl jsem na Pokern. Hi there, my name is Stefan. And this is a Pokern. To jsou to zařízení, která vám potom můžu učit do ruky a můžete si s něj pohrát. An object. Say you meet someone. You'd like to see them again. You could take their business card. Or just touch Pokerns. They glow. You've just added them to your circle timeline. You've captured a rich snapshot of who they are. You can see their photo, their name, their email address, and all their social networks. So you can choose to connect professionally on LinkedIn or friend them on Facebook. You can also take all your contacts and sync them with Outlook. Now, say you're at an event. Instead of exchanging paper business cards, you collect people with your badge. This one is Pokern technology built in. You can also be green and collect digital brochures instead of paper. Just touch this tag here with your badge. That's it. You've got the PDF neatly classified in your account, along with everything else that you collect here. So I've just left the event where I collected all these great people and things. Maybe I'd like to follow up with Jim right here. With Pokern Mobile on my phone, I can just scroll down and find him. And with one touch, I call him or send him a message. I've got all my contacts with me. I can also collect new people using my mobile. We just touch phones, just like Pokening. And I've captured Mary. Pokern makes collecting people, places, and objects so easy. You can buy a cool, trendy Pokern, or maybe you'll get one for free. Pokern is the new way to meet, connect, and stay in touch. Collect people, places, and objects. Build your social timeline, so you can keep it all for later. Tohle ta společnost prodává to řešení nebo tu službu obrovským korporacím, které vybavují své zaměstnance v počtu 100 000 kusů těmi Pokny a rozdávají jim to, když nastoupí do práce a berou jim to, když odcházejí z práce a mají tam vlastně veškerou elektronickou agendu, se kterou se potkali v průběhu celé té práce. Jsou to společnosti, které hodně školí ty zaměstnance, předávají jim spoustu materiálu a podobně. Například společnost ABB, tam byla vidět je na to jednom brandovaném Poknu BMW a podobně. Líbí se mi na tom jedna věc, že ještě ani nebyly na trhu NFC mobilní telefony, ale už tohleto službu z toho NFC technologií vytvořili a žádný z propagačních materiálů až do nedávna nikdy nepoužili slovo NFC, což jenom ukazuje, že ta technologie je v podstatě podružná, že důležité je, co za problém řešíte a jestli vaši zákazníci za to jsou schopni platit, a oni prokázali, že jsou. Tak, jsou nějaké otázky a dotazy k tady těm use casům. Co jste viděli, těm ukázkám, nebo jakékoliv další jiné dotazy? Oni u toho Pouknu mají jako nějaký účet, a musí to odesílat na ten účet, nebo se to ukládá jako do té diodní flashky? Tak no, v těch zařízeních, když se to rozsvítí, tak pokud se to rozsvítí,
Posvítilo se to. Nedošlo k tomu, že by se fyzicky vyměnily ty informace, to seš ty, to jsem já, ale zaznamenalo se tam nějaký timestamp v podstatě a ajíčko toho té druhé strany a teprve po vložení do nějakého zařízení připojeného toho k internetu se ta informace zpropaguje do té sociální sítě a teprve tam se připojí ty informace o mně, o tobě, do mého profilu a mě do tvého. Takže na těch zařízeních se téměř nic neukládá, pouze nějaké ajíčka v nějaké zabezpečené podobě. Všechno je v té pozovkách sociální sítě pouknu a můžu to být až megabajty, gigabajty dat, které tam jsou. Tak. Jestli jsou další dotazy, tak se posuneme dál. Tady už to možná bude pro vás zajímavější. Není to z mé hlavy, našel jsem nějaké materiály, které jsou dostupné na internetu a ukazují, že se minimálně dva subjekty v Evropě pokusili o to zamyslet se nad tím, jak inovovat služby v knihovnách, nejen pomocí RFID technologie, ale pomocí dalších. A dobrá zpráva je, že jste nějakou Apple už spoustu věcí zapatentovali. To byla ironie, protože to zřejmě zavřelo dveře dalším zájemcům vůbec prozkoumovat tuhletu oblast, jestli je v ní nějaký potenciál a podobně, ale možná jsem příliš skeptický. V podstatě, co ukazovali, nebo co popisují v té studii, je, že NFC, tak i RFID, tak i opatří veškerá zařízení, té knihovně, fyzické objekty a vytvoříte jakousi databázi a aplikaci, pomocí které z toho daného fyzického místa budete přistupovat k těm datům v tom virtuálním úložišti a budete s nimi nějakým způsobem nakládat a pracovat. Co je zajímavé, ale zároveň diskutabilně, je nějaký self-service, self-check-in, self-check-out, protože to samozřejmě naráží na mentalitu lidí v daných regionech, někdy je chtěné, aby tam byl člověk, někdy je naopak nechtěné. Když řeknu jeden příklad za všechny, jeden z našich partnerů organizuje v Maďarsku v Szegedu velký festival. Jsou tam 10 000 lidí, možná 100 000 a tam si nedovedli představit, že by z toho NFC technologií šli dál než pouze k platbám. Naopak v Dánsku, mentalita v Dánsku je dost jiná a přístup k self-service službám je tam hodně jiný, otevřený a je to vnímáno dobře, tak tam nejenže platí na festivalu v Roskilde, na takovém poloostrově, kde je až 140 000 účastníků, ale zároveň si ti lidé pomocí těch NFC karet sami čepují pivo, což v Maďarsku by bylo nemyslitelné. Tam, když jsme se na to zeptali, tak si dukali na hlavu, že to není možné, že to přece musí být ta pěkná servírka, která prostě dává těch 6 piv tomu člověku do ruky. Nevím, jak to vnímáte v knihovnách, ale já si myslím, že lidská interakce v té knihovně je asi důležitá. Tady bych byl docela skeptický nahrazovat toho člověka nějakou čtečkou karet. Na druhou stranu jsou tady určitě i věci, které, nebo funkcionality, které můžou být zajímavé z pohledu mě, že nemusím volat, nemusím psát, nemusím se nikam logovat, můžu si třeba prodloužit knížku. Pokud ještě nemám přečteno, to asi jen posvídaný z knihovny. Zároveň si myslím, dokážu si představit, že knihovna by mohla ty NFC zařízení pro to, aby člověk v tom ekosystému fungoval i půjčovat, stejně jako to dělá možná s některými jinými věcmi. Určitě to může napomoct k práci s lojalitou zákazníků, normálně ještě dané knihovny. Z druhou stranu tohle je věc, která je ověřená už z jiných oblastí. Tak, no jak jsem říkal, biblioteka RFID Library Systems už má tyhle ty scénáře zapatentovány a nicméně neviděl jsem, že by je nějak rozvíjeli. A zeptám se, existuje v České republice nějaká vysoce inovativní knihovna, která by technologie brala tak vážně, že by je tam nasazovala nějakým jako větším rozsahu. Víte o nějaké? Nikdo? Že tak se přihlásíte nebo na mě ukněte. Třeba v ETKčku by to stalo. To, že by to stalo za zvážení, je zajímavé, ale jestli to někde existuje, jestli to už někdo někde zkusil. A ani vy, co máte tu experimentální knihovnu, jste neuvažovali jen nějaký hecích.
Jak to jde s experimentální knihovnou, nebo s toho, co máte zapůjčeno na rok? Pomalu. A nepotřebujete tam žádné technologie, aby to fungovalo dobře, že jo? Já tě samozřejmě nějak jako nerotím, já si myslím, že to prostě nevždy dává smysl. Na druhou stranu, ty příklady, kde to použili tady, byly někde v Německu, a myslím v Klagenfurtu, v Rakousku. Neříkám, že ta společnost v těchto zemích je někde jinde, ale je tam třeba penetrace mobilních telefonů, je přístup na internet, na mobilní internet a tak dále, takže nějaký důvod to má, samozřejmě i ta cílová skupina. Tak jsem se zamýšlel nad tím, jestli to opravdu chcete, nebo chceme my, jako potenciální návštěvníci dané knihovny. Redukce lidské práce je sice dobrá, ale já si myslím, že zrovna v těch knihovnách tam by mohlo být víc lidí. Na druhou stranu by to pravděpodobně porušovalo pravidlo ticha v některých knihovnách, což je možná důvod, proč tam třeba nechodím. A technologie NFC třeba docela hlasitá, přikládání telefonu k NFC komponentám vždycky dojde k nějakému zvukovému efektu, což možná nebude úplně chtěné. Je to sice jednoduché na používání, nicméně já jsem se pěkně na sebe z těchto věcí zatím dokážou vejít. Pokud by se nějaké knihovny nebo jejich služby výrazně inovovaly, tak si nemyslím, že to bude pouze NFC technologie, ale bude to nějaká kombinace prostě dostupných komunikačních technologií. U čeho si to dokážu představit, je, že by se dali obejít nějaké typy front, v případě, že člověk čeká na něco, na nějakou informaci, jak se někde rozhodl, kam má jít, co má kde najít, tak tam teoreticky ano. Zeptám se, platí ještě pořád pravidlo ticha v knihovně, já jsem tam opravdu 12 let nebyl, tak nebo už se tam může mluvit a může se tam dělat nějaké zvukové projevy. Jak kde? Tak většinou bývají nějaké jako rušnější zóny a nějaké těžší zóny, pokud je to nejlepší možná variáře. Kam se vůbec směrují ty knihovny? Bude tam přibývat služeb? Jako když jste dělali nebo děláte na té svojí vlastní knihovně, tak zase dotaz na tebe. Běžíte to úplně stejně tu knihovnu jako předtím, anebo s tím něco děláte, snažíte se dělat věci jinak? Musela být restaurace nebo kavárna, ale dokážu si představit, že tam můžou být zajímavé věci. Tak jo, tohle to jsou vlastně informace o těch dvou projektech. Když jste si to chtěli někdy dohledat, co se tam dělá, tak to v té prezentaci bude k dispozici. Nicméně já si myslím, že po optimismu musíme s tím opatrně, protože já vůbec nevím, jestli uživatelé nebo vlastně návštěvníci knihoven chcou jít do takových velkých změn. A Česká republika, i přesto, že v některých oblastech je relativně inovativní, tak je ukázkou toho, že tady se asi na tom poli nic moc příliš neděje. Uvidíme, jestli se dít bude nebo ne. Našel jsem jednu takovou zajímavou studii, ze které jsem vytáhl jednu větu, a ta je asi na zamyšlení, že české děti v podstatě čtením nebo poslechem tráví pouze 15 minut denně. A na to můžeme mít asi úplně super knihovny, můžeme mít super cokoliv, ale pokud zřejmě oni nemají tendenci číst, nemají tendenci poslouchat, nemají tendenci dělat něco jiného než hrát hry, tak ta práce bude asi docela kniveč. Prosím. Ne, mluvené slovo a čtení. V těch zbylých 4 hodinách v
té konzumace toho obsahu je televize a spoustu dalších věcí. Zajímavé je, že holky se zůstávají v televizi, zatímco po pár desítkách minut kluci odcházejí k herním konzolím a počítačům hrát. Zajímavé. Holky nehrajete vůbec počítačové hry. Tak jo. Tady jsou nějaké zdroje, kdybyste z té prezentace chtěli někam jít dál a hloubat, jestli je tam něco zajímavého, co pro vás může mít nějaký přínos. A už se asi jenom zeptám ještě na další otázky. Pokud máte, nemáte, budu k dispozici tady po té přednášce a jsou tam možná i nějaké kontakty na mě, tak někdykoliv můžete napsat. Nebo vám má dotaz. No, vím. Ta problematika je relativně složitá. Tam je několik možností, jak tu bezpečnost zajistit na různých úrovních, stejně jako v jiných informačních systémech. Za prvé můžete tu bezpečnost se snažit pořešit na tom zařízení jako takové. To znamená, že tam ukládáte čím dál tím méně dat a ty, co tam ukládáte, tak je nějakým způsobem šifrujete. Můžete zajistit, že tohle zařízení ví a zná nějaké klíče po přiblížení dojde k nějaké matematice, která odkryje ta zašifrovaná data. Někdy je to přímo v plaintextu a to jsou ty scénáře, které nahrávají ke scizování těch dat. Druhá věc je, že to řešíte i tady, i v tom informačním systému, ze kterého potom taháte tu informaci. To znamená, že například přiložením toho aktivního zařízení k tomu tagu se sestaví nějaký šifrovaný komunikační tunel do nějaké cloudové služby a ty data se přesouvají nebo transferují v nějaké lepší podobě. Samozřejmě na těch kartách bezkontaktních je ta situace vyřešena malinko lépe a pro větší hloubky, protože je tam velká historie, velká zkušenost z těch čipových karet. Jsou tam v podstatě buňky, na které se aplikuje taky nějaké interrupční mechanizmy a v podstatě funguje to na principu privátních a veřejných klíčů a jejich výměně. Tak jo, děkuju.